co druhý poločas. Liberec teď už půjde na krev, to je jasné. Ten výsledek z Freiburgu musí jednoznačně posílit znova, i když tam ta únava třeba může být, tak jak se říká, musí přejet, musí zaprách, dojezdit to po prdeli a šahaj potom. Řeknu to, tak ono se to říká ve fotbale, já myslím, že mi lidi odpustějí, protože každý trenér, který prostě se do toho zapálí, a co je, tak jak to v žargonu dost používaný výraz. Tak o historickou šanci. A mají to na dosah, mají to hodně blízko a teď bych řekl, že to mají i ve svých rukách.